Historie Ústavu pro hydrodynamiku Akademie věd České republiky započala v roce 1953. V průběhu 70 let existence se zaměření ústavu vyvíjelo a měnilo. V současnosti se výzkum orientuje na problematiku dostatku a kvality vody v souvislosti s životním prostředím a potřebami lidské společnosti. Skupina hydrologie se dlouhodobě věnuje výzkumu hydrologických procesů a jejich modelování. Na experimentálních lokalitách v horských oblastech Česka zkoumáme vodní bilanci území s důrazem na režim půdní vody, množství odtoku a výparu z krajiny. Zájem o tyto složky vodní bilance je dán jejich značným vlivem na dostupnost vodních zdrojů pro lidskou společnost. Dále zkoumáme vliv vegetačního pokryvu a množství organické hmoty na zadržení vody v půdním profilu. Zaměřujeme se na stanovení hydraulických vlastností půdy, které umožňují určit schopnost půdy vodu zadržovat a odvádět. Analyzujeme hlavní směry podpovrchového proudění a jejich vliv na vývoj půd a tvorbu odtoku. Náš výzkum vede k popisu přírodních procesů, které o rozmístění vody v krajině rozhodují a umožňuje tak jejich zpracování pro větší územní celky. Díky unikátní síti měření množství vody v půdě můžeme přesně určit nasycení území vodou, které je nezbytné pro včasnou předpověď povodní. Tato měření se zároveň využívají pro stanovení dostupnosti vody s ohledem na proměny krajiny. Kromě základního výzkumu se podílíme na vymezování záplavových území, navrhování varovných systémů před přívalovými povodněmi a posuzování vlivu vybraných opatření na zajištění dostatečného množství vody pro lidskou spotřebu. Úprava vody. Druhá, stěžejní oblast výzkumu Ústavu pro hydrodynamiku se zaměřuje na kvalitu a úpravu pitné vody. Změny klimatu a chemizace životního prostředí způsobují postupné zhoršování kvality vodních zdrojů. Současné technologie úpravy vody mnohdy pracují na hranici svých možností. Pro zajištění kvalitní pitné vody i v budoucnosti je tedy nezbytné hledat nové způsoby, jak zvýšit účinnost stávajících technologií a zároveň vyvíjet technologie nové. Náš laboratorní výzkum objasňuje mechanismy procesů probíhajících při úpravě vody. Tak umíme optimalizovat stávající nebo navrhnout nové technologie pro výrobu pitné vody. Používáme nejmodernější analytické metody a přístroje, které nám umožňují stanovit i velmi nízké koncentrace znečišťujících látek a zabývat se možnostmi jejich účinného odstranění. Náš výzkum se zaměřuje také na všudy přítomné mikroplasty. Výskyt mikroplastových částic jsme potvrdili jak ve zdrojích surové, tak i upravené vody. Díky pokročilým mikroskopickým technikám jsme schopni určit koncentraci, strukturu i složení mikroplastů a následně navrhnout vhodné technologie jejich odstranění. Přenos nových poznatků dosažených v laboratoři je z ekonomického i technologického hlediska velmi náročný proces. Proto výsledky dosažené v laboratorních podmínkách ověřujeme na poloprovozních modelech.
Na základě výsledků z poloprovozního modelu umíme navrhnout novou technologii přímo pro konkrétní úpravny vody. Rozvoj lidské společnosti je nemyslitelný bez dostatku kvalitních vodních zdrojů. Náš výzkum se zaměřuje na to, abychom za 10, 15 i 20 let měli vody dostatek a ta voda byla pitná.